Ahoj, já jsem Iáči 352 z kanálu Hardgames.cz a po dlouhé době vás vítám opět u dalšího unboxingu a dneska je to na kameru SJKAM SJ 4000 Wi-Fi a nebojte, nekoupil jsem prázdnou krabičku, jenom ta kamera je teď tady a ne tady. Ale já jsem nejdřív se natočil tohleto a pak prostě, nejdřív jsem se natočil unboxing, to rozbalení a pak tohleto, takže abyste se jako nedivili. Nekoupil jsem si prázdnou krabičku. Dobrý, ale teď už se koukne za unboxing. Tak jo, máme to tady, nemohl jsem se dočkat, až to rozbalíme. Už to tady můžete vidět, tady je vidět, že tady už vidět ta kamerka. Je to docela velký balení, já jsem čekal, že to bude takhle malinký asi. Vždycky, když jsem se díval přes nějaký unboxing, tak mi to přišlo opravdu malinký. Ale je to docela dost velká krabice na to, jak je to malinká jako kamerka. A musím říct, že je i dost jako těžká. A my se teď ještě než to rozbalíme, tak si o ní něco přečteme. Jak můžete vidět, tak mám bílou. Rozhodoval jsem se, jakou barvu musím vzít, jestli nejvíce mi líbila ta modrá. Pak se mi líbila černá a ta stříbrná a ta bílá. Stříbrnou neměli, měli jenom černou, modrou a bílou. A jelikož modrou má hodně lidí, tak já jsem si bral tu bílou, abych byl originální. Ale ne, tak stejně, to je jedno. Takže teďko nevím, jestli vy tady něco uvidíte, protože ještě nemám tu kameru rozbalenou, takže to nemůžete vidět, ale já vám to spíš asi přečtu. Takže je to 12 megapixelová kamera s Wi-Fi, jak už jsem to vlastně říkal, že jo, ten název. Takže je to, víte, že tam je Wi-Fi. Je tam teda na výběr mezi buď Full HD, tady to je vidět, uvidíte to? Neuvidíte to. Takže je tam Full HD s 30 fps, potom HD s 60 fps a potom už jenom nějakých 848 a 480 pixelů, 60 fps a ještě menší a tak. A nejkvalitnější je tam to Full HD s 30 fps. Potom nějaký extra ještě důležitý, co bych tam mohl říct, tak je tam USB 2 a HDMI, což je dobře, že tam je HDMI, protože když je tam HDMI, tak tu kameru vlastně můžu připojit jako webku, takže ji bude brát jako webku. Baterka by měla vydržet na 80 minut při tom Full HD, prostě při Full HD by měla vydržet 80 minut. A ještě nějaký něco důležitý, když tak já vám to ukážu, až budu mít tu kameru vyndanou, protože tenhle foťák to prostě nezabere. Ten umí maximálně 480. A to je ten důvod, proč jsem si vlastně pořídil tuhle tu kameru, takže já nevím, co jsem říkal její název, ale je to teda SJKAM, SJ 4000 Wi-Fi. A to je ten důvod, proč jsem si ji pořídil, protože před nedávnem, no asi před 3 měsícema jsme se odhalili a furt nemám kameru, jedině tahle a ta nejvíc umí jenom 480 pixelů, takže myslím si, že bylo na čase si pořídit kameru. Tak jo, ale já si myslím, že je dost o kecání a můžeme se vrhnout do rozbalování. Tak jo, takže vrhneme se do rozbalování, hodně se na to těším, co tam všechno je, měla by tady ta kamera mít velký jakože vybavení, což se mi právě u toho SJKAM líbí. V popisku videa budete mít odkaz, teďko možná slyšíte psa. Tak, v popisku videa budete mít odkaz, kde jsem kameru kupoval, kde jsem ji kupoval za docela výhodnou cenu, protože třeba jsem koukal na CZC a na Alzu a tam vlastně tahle kamera je za 3000, ta Wi-Fi, a tam, kde jsem ji kupoval, je vlastně za jenom 2500, takže jsem 500 ušetřil, než kdybych to kupoval na Alze. Tak, já myslím, že si vyndáme kamerku, když to půjde. Jo, tak. Takže tady už můžeme vidět poprvé kamerku, ale my si ji necháme až na potom si ji prohlídneme víc. A teď se podíváme na to příslušenství, už teďko nevidět, že tady toho je hodně. Takže určitě je tady klasická baterka, teda nabíječka, ne baterka. Nabíječka, což bude prostě klasická, úplně normální, není co řešit. Pak tu máme, co tu máme dál. Dobře, už mi to padá, nevadí, už je to. Tak, rozbalíme to. A jo, tohle je ta hodně věc, která, na kterou se těším, nebo na kterou jsem se těšil, že tady bude. A to je vlastně do tohohle klasicky dá ta kamera, což je super, že já mám třeba selfie tyč, to se pak dává tady na to. Já tady teďko nemám tu selfie tyč při sobě, ale... Tak, už tady mám i selfie tyčku a vlastně teda jde o to, že tady to samozřejmě jde přišroubovat na to a jde tady na to i ten voděodolný a ten jakoby i nárazu vzdorný, prostě jakoby ten kryt, ale
Pak je blbý, že když to máte tu kameru v tamtom, tak vlastně nenahrává zvuk, protože je uzavřena v tom obalu a nemůže nahrávat zvuk, ale když ji máte v tomhle, tak vám úplně v klidu může i nahrávat zvuk, což je právě že super, což je třeba dobrý potom na nějaký ty random vlogy a tak dál. A vidíte, že už to tam mám, mám to tam teď upevněný a to si upevním až potom. No a vidíte, že ji tam mám. Tak, ono to koukám na obou stranách, což je taky dobrý. Tak a takže tohle musím taky odložit, koukneme na další věc. Takže tady je obalu, nevím kam si to potom dám. Protože tady bude asi spousta držáčků na vše možný. Zase asi tohle jde přidělat možná do té kamery. Nevím, jestli to tam půjde dát, ale tohle nevím kam je, zase tady se to dá přidělat, je to přes nějaký kloub. Takže prostě klasický sem asi bude přidělat ta kamera, půjde na něco dát, jde to i vyndat. Nevím, jak to všechno funguje. Takže to by mě zajímalo, třeba zrovna tady to nějak nedrží, jako, jestli se tam musí dát nějaký šroubek, to nevím, fakt netuším. Musím se podívat potom, nebo... Jo, aha, už to chápu, takže vlastně tady se vyšroubuje tohleto, co je tady, a to se zasune vlastně do tohohle a máte to prostě den na tom a tak. To si ještě všechno určitě ukážem. Pak je tu další zase asi držáček, všechno by to měly být jenom různý držáčky. Tohle je asi zrovna typu na kolo. Akorát to z toho jde blbě vyndat. No, vypadá to, že to je asi na nějaký kulatý. No, to bude asi nejspíš na kolo, třeba na řídítka, jestli to můžete přidat, což je taky super, což se taky může hodit. Tak, tady máme náhradní kryt, když se poškrábe nebo to, tak to je super. To je na ten ochranný obal. Pak je tu, ježiš, tohle myslím, že za pásek, já už to nebudu vyndávat. Myslím, že zrovna tohle se dá dát jako za pásek. Dál je tu, co tohle je, to nevím, otevřu, a bych si to musel potom všechno přečíst, jako že by se mi chtělo, to ne. Tak tohle absolutně nevím, co je, vypadá to jako nějaká nálepka, že by to mělo jít asi někam přilepit, protože vždycky tři, když je tam napsáno to 3M, tak by to mělo jít vždycky někam nalepit, ale nevím zatím, to zjistím, až třeba teď to rozbalím, já se na to pak kouknu a pak to dotočím. Dál tady další zase nějaký držáček, nebudu zjišťovat už na všechno co možný. Další, to je snad stejný, ne? Ne, to je jenom podobný. Ale je vidět, že tady je spousta prostě různých držáků, že já si myslím, že tohle snad jde připevnit úplně na všechno. Tohle je snad připevnit i na strop, nebo aspoň to tak vypadá. Tak, tady klasický USB kabel. Asi přes toto půjde i přes normální přesouvat, normální konec, prostě klasický USB kabel, to snad nemusím mi dávat. Tady docela taky si myslím, že super věc, normální takovýhle pásky na suchý zip, jsou tam dva typy, jeden malej, jeden velký. Takže to je taky super, že to půjde na něco přidělat, že to dali už rovnou k tomu a nemusel bych něco takového podobného schánět, takže to je taky super. Pak tady jsou klasický takovýhle ty, nevím jak se to jmenuje, ale prostě takový ty pásky, nevím k čemu, taky prostě, aby se to mohli na něco připevnit. Pak čistící jadřík, který si myslím, že bude hodně užitečný, který asi hodně častokrát využiju. Nebo spíš takový, že já ho brzo ztratím a pak budu říkat, kde mám ten hadřík. Mám tady malý bordel, to nevadí. Ježiš, tady zase tohleto, nevím na co to je, jestli to mají být nějaký nálepky, zjistím potom. A ještě je tam nějaký řetízek na něco. Tady, jo, tady už je jenom návod. Tak ten si, jo, tady bude všechno napsaný, k čemu co je. Takže to já si ještě tak proštuduju a ještě dotočím tuhle tu část. Tak, nálepky, jestli je kam, tak jasně, aby bylo vidět, že jsme si to koupili, takže to určitě si možná někam nalepím, možná. No, já teďkon sundám ten kryt z té kamery. Dobrý, mám to, po půl hodině sundávání toho krytu jsem na to konečně přišel, musel jsem se dívat i do návodu, který mi sice nic nenapověděl, ale po půl hodině jsem na to svého přišel, trvalo mi to fakt asi jako docela dost dlouhou dobu. Tak, konečně já můžu vyndat kameru. Tak, já kamerku položím ještě. Tak, teďkon tady máme tenhle ten kryt, který je jakoby protinárazový, takže prostě když vám ta kamera měla spadnout, nemělo by se kameře nic stát, když tak by se stalo vlastně něco tomu krytu a to by nemělo, když tak kryt se koupí za pár korun. Tohle tady je když tak náhradní, to co jsme tady viděli, je, teď jsem bouchl do toho, tak, to tady je náhradní, takže to tady můžete vidět, že to ještě tak můžu vyměnit, když se to poškrábe, a jinak klasicky tady jsou po straně čudlíky, potom když máte vlastně tu kameru danou v tom, tak můžete mačkat, nemusíte to vyndávat, jo. Takže to si myslím, že je na tom asi taky jedna ta nejvíc jako super věc, ale tak to je na všech těchto těch
jakoby typu GoPro kamer, nebo jak to říct GoPro, no prostě jakoby těchhle typů malých kamer. Tak já se teď trošku uklidím a vrhneme se na tu kamerku. Tak jo, a teď už tady máme samotnou kamerku, strašně se mi líbí ta bílá barva na to, mám rád jako hodně bílý věci, prostě když, proto teď třeba i nová hlavička je bílá, a prostě vypadá to hnedka čistěji, a musím říct, že to je opravdu malinký, vidíte vlastně na tu dlaň, a to já mám malý ruce, opravdu mám, já mám malý ruce, a teď je ta kamerka je fakt plně miniaturní. Strašně se mi líbí takhle ten povrch, i takhle toho z boku, je to takový kostičkovaný. Já vám takhle jenom ukážu. Displejček je opravdu malinký, to je ten důvod taky, proč jsem si vlastně pořizoval, je, teď mě vidíte, proč jsem si pořizoval Wi-Fi, a protože na tom displeji vůbec nic vidět není. A Wi-Fi je právě dobrý k tomu, že si můžete vlastně obraz a tu kameru můžete ovládat prostě přes jakýkoliv program, teda jako přístroj, co prostě ovládá Wi-Fi, třeba mobil a tak. Takže pak si můžete stáhnout aplikaci a přesto to můžete ovládat, což si myslím, že je super. Takže tady je ochranná folie, já tam zatím tu ochrannou folii nechám, i když možná za chvilku ji sundám. Tady je taky daný ochranný, ale to už sundám, že jo, to by tam překáželo, takže to už můžeme sundat. Tak, čočka, aspoň že je čistá, ta bude za chvilku špinavá, teď to nejde za mě sundat, tak dobrý. Tak, tady je klasický zapínání, takže můžeme zapnout, historicky první zapnutí. O, a už to dělá i zvuk, tak já teďko nevím, jestli to zabere. Možná jo, nevím. No a vy tam asi vidíte prd. No, něco tam vidíte. A já jelikož teďkonc nemám. Jo, já nemám kartu, takže já tam teďkon dám kartu a půjdem něco natočit. Tak jo, už tam mám kartu, už je tam rovnou vidět, že mám hodinu a 5 minut nahrávání. Momentálně je tam nastavený těch 1080 neboli Full HD s 30 FPS, takže já nemám teďkon tu paměťovku prázdnou, je tam 8GB, budu si muset ještě koupit paměťovku. Koukám, že to ani není plně nabitý, jsou tam jenom dvě čárky a já fakt nevím, jestli tam toho moc, vy tam toho jakoby moc nevidíte. Bohužel vám tady toho hold takhle moc neukážu, ale nemám na to dvě kamery, abych jakože natáčel dvě věci najednou. Vy tam bohužel nic neuvidíte. Já to zkusím v programu třeba trošku stmavit. Ale tady teda je HDMIčko, tady je klasický USB, tady je místo na paměťovku, tady je na vyndání asi baterky. A tady je klasický ještě takhle ovládání, tady je i zvuk, tady teda repráček, takže má to i repráček, což je taky super. A tady prostě nahejbání, prostě abyste mohli ovládat. A je tady je klasický OK, prostě když chcete zapnout nahrávání nebo vyfotit něco ze spoda, jo, tam jsem byl vlastně. Dobrý, samozřejmě já s tím ještě neumím ovládat, teďkonc zkusím už něco zapnout, musím to zapnout, jo, už nahrávám. A teďkonc můžete už vidět vlastně, už teďkon máte záběr z té kamery přímo. A asi jste si všimli, že je tam rybí oko, což je taková věc, určitě to znáte, že vlastně když, no prostě vidíte trošku víc, než když natáčí normální kamera, která nemá rybí oko, tak vlastně máte takový zaoblený prostě jakoby záběr, není to jenom čistě obdélník. I když to jako samozřejmě, určitě mě chápete, já nevím jak to vysvětlit, nejsem žádný odborník. Určitě to tam pak asi jde někde nastavit, já vůbec nevím, kde je tady v té kameře nastavení. A já se teďkonc jakoby na to podívám, teďkonc se na to spolu podíváme, zkusíme, jestli je na tom foťáku něco vidět. Tak, teďkonc zkusíme jít teda do toho nastavení, vůbec nevím, jak se tam leze, zkusím něco zmáčknout. OK, teď jsem něco zmáčknul. Nedělá to nic? Jo, teďkonc zapínám Wi-Fi. Aha, ale to jsem nechtěl zapnout Wi-Fi. OK, takže nechci, ne, já nechci Wi-Fi. Ej, to i bliká, nevím, absolutně to neumím ovládat. Ne, já už asi vím, já už si to pamatuju, už jak jsem koukal na ty tutoriál. Hej, OK. OK, tak, už jsme zase zpátky. Já vlastně kliknu zpátky tady to za zapínání. Tím bych se měl dostat do menu. Jo, teďkonc mám i sice foťák, ano, teďkon je foťák. Teďkonc je, nevím co, teď jsem asi něco vyfotil. I když to nevím, co, proč bych jsem na tohle fotil. Já bych se, jo, už jsem v menu, dobrý. Tak už jsem v menu, takže Resution. Když dám OK, tak se tam dostanu, ne, nedostanu, takže zase znova. Jo, to už vlastně musí se to víckrát zmáčknout. Ještě, tak teďkonc, já bych jenom jako rád věděl, jak se dostanu, jakože když do toho chci, jo, asi dám OK, že jo.
Jo, dobrý, takže tady už si dá nastavit. Já teďko nevím, jestli vy to vidíte. Já spíš si myslím, že ne. Takže pokud vy to nevidíte, tak já to vystřihnu, nebo nějak to prostě udělám. Ale tady je nastavení Full HD, HD, HD s 60, s 30 FPSky, anebo ještě nižší kvalita. No, já si myslím, že je to docela super. Já vám tam určitě, máste měli během videa nějaký záběry daný a teďkonc ještě nějaký záběry hodím, třeba ať byste tam viděli ve Full HD, jak to vypadá v HD, bude to někde venku natočený. No a já si myslím, že by to asi bylo pro tenhle unboxing všechno, já to vypnu. Tak. Já myslím, že by to pro tenhle unboxing mohlo být všechno, já jsem s tím spokojený. Říkám, za týden vydám nějaký videjko, kde prostě řeknu, jak jsem se s tím naučil, co, a už vám vysvětlím, k čemu to vlastně tak nějak všechno je. A tak. Takže já vám děkuju, že jste si zhlídli tenhle unboxing, doufám, že se vám líbil a pokud se vám líbil, můžete dát like, můžete dát odběr, můžete tenhle unboxing sdílet a pokud vás zajímají všechny unboxingy, které jsme natáčeli, tak tady teďkonc nahoře máte okýnko, na něj když kliknete, tak vás to hodí na seznam, kde jsou unboxingy. A já už jsem si to asi všechno, co bych tomuhle dodal, teďkonc tu kameru, tenhle ten konec si natáčím den potom, co už ji používám a musím říct, že jsem s ní zatím plně spokojený. Jediný, co asi bych tomu tak nějak vytknul, je mikrofon.
který teda není úplně tak dobře kvalitově, samozřejmě nějaký tady je, ale není teda úplně jako dobrou kvalitou, ale s tím jsem teda ani nepočítal. Takže to je tak jakoby informace po den po užívání toho týhletý kamery. No ale zbytek teda natočím třeba po týdnu nějaký videjko, kde vám řeknu nějaký chybičky, nevýhody týhletý kamery a tak dál. A taky zase co mě překvapilo. Tak jo, ale já už se vám teda rozloučím. V popisku videa máte odkaz na ten obchod, kde jsem to kupoval a já samozřejmě.